Ptala se něco? Dobrá otázka. Máte nějaký problém? Je to nemocný člověk. No, jde o to, za kolik to prodáš, jo? Přesně tak. Ach, kde se mi na kanapě stýskat? Dneska budu spát v prdini. Toho se držte, mladá paní. Je to anděl. Evžen se jmenuje. Výborně, tak budeme si tykat. Máš dvě děcka a muže v lochu, jestli o tom nevíš. To je. Drž se ho jak hovno košile, stříkej z něj prachy. Vím, že máma už chce spát. Dobrou noc. Dobrou noc. Kdyby jí zůstala půlka, prosím, neřeknu ani slovo, ale tvoje děti sežrali veškerý myslitelný diabetický sušenky v tomhle bytě a já teď nemám co jíst. Já jsem věděla, že si zkazí život. A taky je pravda, že si Zotera pěkně zkazila. Aňa Geislerová jako žena mezi třemi muži. Vzrušující příběh o hledání naděje od autorů filmu Pelíšky a Pupendo. Kráska v nesnázích.